dneska potřebuji pár věcí na chatu. Takže se jde stěhovat tady tím. Taky hezký povodňový počas. To tohle musí fungovat. Tady určitě nic nerozbil. Na to ještě bude jezdit celý den. Zapneme latkový světýlka a jedeme do IKEA. Hezky, tady máme. Stalo takový hezký nářadík, který se mi to zahřál trošku. Potom jsem zahradil, zjistil jsem, že mi to drží pořád plnej. Chcípnul, nastartoval a už dobrý. Tyhle, tak aspoň jsem se zasypal do kopce, takový uphill. Bez jakýchkoliv možností ubrat. Tak, teďka nákup IKEA a obídek, je tady moc hezky. Málo aut, ideálně o víkendu. Mají lidi plný baráky, vody nebudou nakupovat se. Ještě něco z IKEA. Takže další bok při cestě domů. A vyrval se tohle. Takže možná ten důvod, proč to zůstává ve vomíku, je, že se prostě tady tohle rozmadává pedál, ale... Nějaký... Co má dorážet sem? Rozkopnout to, snažit se to potom vyrovnat a mít vůbec, ty vole, nic moc. Nic moc, ty, nechtě mít vůbec. Taky měl můj starter. To je dneska teda. Není moc vidět, protože je tmák svině. Ale prší. Zase teďka ten z toho GoPro. Zkusím dát nějaký noční režim a potečeme aspoň pár smyků. Thank you.
zpátky v Praze. Aspoň trošku jsem si zablokoval, dneska jsem s těma autama asi 150 km. Udělal jsem si takovou daily, nakoupil jsem v tom, odvezl v tom věci IKEA. Dal jsem si na chatu a po cestě zpátky jsem si trošku zablokoval. Nějaký menší touge, kde jsem se pro aspoň jakoby jednou. No vlastně kecám, ty vole, na tom posledním jsem ty vole asi třikrát, že mi to nešlo. Ty vole, to už trošičku rychlý na mě. Všechno jsem jezdil za tři i ty předtím, ale tady to už bylo takový, že hydro mě to ty vole párka poslalo trošku jinak, že mě tam rozházelo, nevím, no. Přijde mi, že tady ten setup mi jako dost gripuje na tom mokru, že jakmile prostě nesypu, jakoby nejdu plnej, tak se to hodně srovnává, ale tak to jenom o tom mít trošku koule, jezdit pořád plnej, že mi to hezky rychlý a jenom musím prostě se s tím zase trochu zžít a tomu šocu prostě jezdit na suchu, tak přišlo mi to, že to vlastně potom bylo hodně gripíky, všechno jede, 4 litr topovej, za 3 se samosvorem, ten mi nějaký přijde, že tomu dozdá, prostě paráda, teploty se držej, takovej daily den s mým kompaktíkem a po dlouhý době konečně nějaký mokrý touge.